odpadek je bez nějaký vlastně státní příslušnosti. Dá se poznat podle svého vizuálu. Někdo prostě vyhodí a on se vysvobodil od sítě vztahu. Takže svobodný. Já prostě jako když to dělám, tak to žádnou hudbu neposlouchám, že jako... Koleje za 25 korun. A tak si říkám, že můžu umění dělat taky tak. Že je to jako přijít vlastně jako k nějakému automatu a vlastně mi jde o jednoduchost toho procesu, kterou vnímám jako ten zákazník a jako ten zákazník toho automatu. Je to pro mě prostě jako jednoduchý akt. A hlavně jde o málo peněz. Myslím si, že asi vlastně u dost mých věcí jde o peníze. To jako nějak, já nevím, no, že s nima jako spíš neumím, jak se s nima neumím jako vyrovnat. No, mám ráda jednoduchost. Ta se mi na věcech líbí. Když chci něco udělat, tak mám vlastně 2 možnosti vždycky. V prvním případě můžu ty schody si vzít. No, já jakoby počítač nemám. Zachraňuju to tím iPhonem. Občas si stáhnu nějakou apku, třeba na měření tlaku. No a vlastně mě to docela jako zajímá, že jo. Zkoumat to svoje tělo a nějakou biologii. No, mám ráda jednoduchost. Ta se mi na věcech líbí. Že jako... Když chci něco zpracovat, tak mám nějak jako 2 možnosti, že jo, vždycky. No, že jako... Třeba v prvním případě můžu dělat nějakou nesrozumitelnou jako skrumáž, jo. Že třeba ať už jde o nějaký objekty, významy, nebo prostě cokoliv, jo, nebo prostě... Vždycky jako hodně lidí, co na tom ujíždějí. A tam je jako opravdu prostě problém v té nesrozumitelnosti, jo. Že když se to potom někdo snaží redukovat na nějaký základní významy, a teď myslím teda jako hlavně výtvarnou kritiku, tak to nejde. A je to nějaký, nevím, jako nějaký prostě typ formalismu, který se brání popisu, jo. Prostě je to nějaký, jako nevím. Jde o to, že se nedokážu s těma penězma vyrovnat. Nebo že se vlastně nedokážu vyrovnat s tím, že mám. A že by se na to dali jako použít. Ale nevím jak.